Pozvěte si do koupelny Krtečka a jeho kamarády. Krtkovi vodolepky stačí namočit a hned doulepit na vanu i obklady. Snadno se přesouvají a sundávají a tak můžete tvořit stále nové příběhy. Vyberte si ze dvou sad, Krtek a Zajíček, nebo jak Krtek ke kalhotkám přišel. Jedna sada obsahuje 12 vodolepek a praktickou síťku s přísavkami. V ní jsou pěnové dílky vždy pěkně uklizené a snadno vysychají. S krtkovými vodolepkami budou vaše děti koupání milovat.